Ahoj děti, strana Děti 3 je zakončena pátým cvičením. Pojďme si to jednoduché zadání přečí společně, přečti a nakresli. Takže si přečteme, co budete kreslit. Tak, do prvního obrázku to bude síťka, tady to bude kůň, tady to bude oheň a tady skříň. Výborně, máme přečteno a nyní na vás čeká kreslení. Vemte si pastelky a přeji vám, ať se vám ideálně daří. A jestli si to chcete porovnat, tak třeba s vyučujícím nebo s kamarádem.